Dneska si řekneme nějaké základní jednoduché posilování břicha při rozestupu břišních svalů. Důležité je především vnímat své tělo a když se na začátku nebudete cítit, tak zkuste klidně jedno opakování a odpočněte si. Postupně se určitě dostanete do formy. Nezapomeňte na to, že to bříško 9 měsíců rostlo a tak si dejte minimálně 9 měsíců na to, abyste mu dali prostor tomu vrátit se do své původní pozice. Na začátku zaujmeme polohu, kdy se lehneme na podložku. Chodidla máme položené na podložce, uvolněné chodidla, prsty vytažené do dálky, kostrč táhneme do dálky, hlavu do protisměru a na začátku začneme hrudním dýcháním, břišním dýcháním a potom to zkusíme zkombinovat. To už jsme si ale nacvičili v minulém videu, takže se tomuto teď věnovat nebudeme. Zkusíme teď přímo se zaměřit na břišní svaly. Uvědomíme si dolní oblouky žeber, dotyky čelních kloubů a s výdechem je přitáhneme k sobě. Tady bychom neměli cítit velké napětí, měli bychom mít úplně uvolněnou hlavu. Na začátku rozhodně stačí překřížit si paže. Do této úrovně už teď cítím, že mi břicho krásně pracuje. Při náročnější variantě si dáme ruce za hlavu, ale pozor, ať zase nepřetěžujete krk. Začneme tady a s výdechem půjde opačný loket k opačnému klonu. Druhou paži si můžete klidně položit na zem a pomalenku nádech a s výdechem vzhůru a nádech zpět. Totéž na druhou stranu. Výdech. Pokud cvičíte poprvé, bohatě stačí jedno opakování. Až budete zdatní, můžete strany střídat a mít obě paže na rameno. S výdechem na jednu stranu, s nádechem doprostřed, s výdechem na druhou stranu, s nádechem doprostřed. Pokud jste ještě zdatnější, dejte paže za hlavu. S výdechem na jednu stranu, s nádechem doprostřed, výdech na druhou stranu, tak, v začátcích mezi každým cvikem zase zařaďte to břišní dýchání, ať se nám uvolní břicho. Postupně už nebudete potřebovat tolik prostoru v odpočinku. Druhá varianta je, že položíme nohu přes nohu a protilehlým loktem opět půjdeme do protisměru. Buď za hlavou nebo na hrudníku. Variantu nechám na vás. S výdechem vzhůru, loket ke koleni a s nádechem zpět. Zhluboka dýcháme. Výdech a nádech. Ještě jednou výdech a nádech. A vystřídáme nohy. Dáme protilehlou paži za hlavu s výdechem vzhůru a s nádechem dolů. Ještě dvakrát. Plynule dýchejte, pokud cítíte, že přetěžujete i bedra, můžete přitáhnout kolena, plynule dýchat do břicha, nebo kolena rozhoupat ze strany na stranu, či koleny dělat malé kroužky na jednu i na druhou stranu, tak ať uvolníme i bederní oblast páteře. Pomalinku se dostaneme do trošku náročnějších variant, půjdeme na všechny 4. Zase srovnejte si kolena pod kyčlem, dlaně pod ramena a pozor. Nejsme vyvěšení, naopak aktivujeme břicho, vytáhneme hlavu do dálky, jako kdyby nás tady někdo táhl za kýl a za kostrč. Pupík přitlačíme k páteři, lopatky zatáhneme dozadu dolů a zkuste si ještě uvědomit své paže, aby loketní jamky nesměřovaly vpřed, ale byly proti sobě a měli jsme zatažené lopatky i břicho. Zkuste tady jenom dýchat do břicha s nádechem břicho nafouknout a s výdechem vyfouknout. Když vyfoukneme břicho, aktivuje se nám pánevní dno, pupík se přitlačí blíže k páteři. Pokud už se cítíme dostatečně silní, tak můžeme zapřít špičky do země a zvednout kůl na centimetr nad zem.
Stále plynule dýcháme. Položíme zpět. S výdechem zakulatíme páteř, uvolníme napětí a s nádechem narovnáme. Pokud se vám tato varianta zdá ještě hodně složitá, tak nechejte obě kolena na zemi, s nádechem vytáhneme páteř do dálky a s výdechem pravou dlaň a levé koleno, jako kdybyste chtěli přitáhnout k sobě. Aktivuje se nám tím tady a tady šikmý břišní sval. Totéž druhá ruka s výdechem, levá paže, pravé koleno proti sobě. Dobrá. Jako kdybyste chtěli udělat tento pohyb, ale nejde to, protože jsme přicuclí k podložce. Ještě jednou s výdechem, pravá paže, levé koleno. Nádech. Výdech, levá paže, pravé koleno. S výdechem zakulatíme páteř, vyvěsíme hlavu. Natrénovali už jsme tu základní variantu, umíme i tu pokročilejší a pokud jsme hodně v pohodě, tak můžeme klidně i přenášet těžiště vpřed vzad. A nebo střídeme zvedat pravou a levou nohu vzhůru. S výdechem poté vždy zakulatíme, uvolníme, vyvěsíme hlavu. A s nádechem narovnáme. Tady už zapojujeme střed těla celkem komplexně a zkusíme ještě jeden cvik na zapojení šikmých břišních svalů. Opřeme se o lopet, opřeme chodidla, paty, zady, ruky dáme do jedné roviny. Pozor, uvědomíme si zatažení ramene lopatku, zatažení břicha, vytažení hlavy, druhou ruku v bok a s výdechem zkusíme zvednout pánev. Krásně vnímáme, jak se nám aktivují spodní šikmé břišní svaly. Hlava je v prodloužení páteře. Pokud to vše funguje, můžete natáhnout nohu. Pokud i tohle funguje, zkuste s výdechem zvednout koleno. A pokud ani tohle nedělá problém, můžete natáhnout nohu vpřed, vytáhnout paži. Totéž na druhou stranu. Další varianty v sporu už jsou mnohem náročnější, ale jsou velice efektivní. Tak je přijďte vyzkoušet na mé lekce nebo kdekoliv jinde. Budeme se těšit na cvičenou.